Hezký den. Dneska bych se ráda podívala na téma upselling a to tentokrát z pohledu rozdělení kategorie pokojů. Jednak tedy upselling je naučitelná technika, kterou vlastně může dělat úplně každý a přináší nám velmi zajímavé dodatečné tržby. Ale to, na co se málo kdy myslí, už když vlastně budujeme ten hotel, jestli se nám ty rozdělené kategorie pokojů vlastně budou dobře i absolovat. Uh, Absalovaný pokoj, to znamená pokoj vyšší kategorie, by měl mít opravdu nějakou přidanou hodnotu a tím teď opravdu nemyslím 5 metrů čtvereční plochy navíc. Ale mělo by to být něco, za co ten klient je ochoten ty peníze vydat. Pokud mi budete tvrdit, že máte pokoj jako vejce vejci, úplně všechny stejný, tak samozřejmě je tady druhá cesta. Vy ten tu přidanou hodnotu můžete nahradit nějakým atributem jiným, třeba nějakou službou nebo něčím dalším, co můžete k, tomu, k této konkrétní kategorii vlastně přidat. Přeji hodně štěstí při maximalizaci vašich tržeb.